Následující blok dnes bude mít především koncertní tématiku. Nejprve se sejdeme se zpěvákem Voxelem na benefičním koncertu. Poté zamíříme do kina, kde se vybírala Mini Cooper Star letošního roku. Nebude chybět koncert s valentýnskou romantickou atmosférou s Ellen Fischerovou ve Ville Machu a samozřejmě pozvánky a tipy pro váš volný čas. Teď se vydáme za Voxelem do kulturního domu na benefiční koncert na podporu projektu Slabikář pro všechny. Do projektu se zapojili a koncert připravili děti ze základní školy v Lubině. Akce měla za cíl pomoci školákům na Ukrajině a v Srbsku. Organizátorem benefičního koncertu Slabikář pro všechny, který se uskutečnil ve středu 14. února v Kopřivnickém kulturním domě, je Lubinská základní škola. Ta se rozhodla navázat na loňský projekt, kdy pomáhala dětem žijícím v rumunském Banátu. Projekt měl velký ohlas, škola za něj dokonce získala cenu v soutěži Dětský čin roku. Letos myšlenku Slabikář pro všechny zastřešil projekt Dobrodruzi, díky kterému se děti se slabikáři a učebnicemi jazyka českého vypraví za českými dětmi do škol v srbském městu Bela Cerkva a na Ukrajinu do města Žitomir, kde jim tyto učebnice chybí. Jednou z možností, jak získat finanční prostředky, byl benefiční koncert s kopřivnickým rodákem a zpěvákem Voxlem, který se rozhodl myšlenku solidárnosti podpořit. No, těch důvodů je víc, ale hlavní důvody jsou ty, že zaprvé já jsem ze školou v Lubině úzce spjatý tím, že tam učí moje maminka a tím, že vlastně už několik akcí jsme společně vymysleli a vždycky to bylo příjemné. A další důvod je ten, že paní ředitelka z lubinské školy je právě strašně taková akční a já mám rád hrozně lidi, kteří si dají jasný záměr a prostě jdou do toho úplně na maximum a pak se to povede, protože tak se snažím i já nějakým způsobem fungovat, je mi hrozně sympatické, když se potkávám v komunitě vlastně s tady těmhle lidma. A samozřejmě ten jeden z hlavních důvodů je ten, že sám mám děti a připadá mi hrozně hezké, když teďka můžeme nějakým dalším dětem mimo republiku dělat radost. Mimo něj akci podpořili také nadace Karla Janečka, nadace Via a další dobrodruzi. Benefice byla úspěšná, sál byl úplně plný. Úžasný interaktivní program Voxela bavil malé i velké diváky. Na závěr ale děti z lubinské školy překvapili a dojali samotného Voxela, když celý sbor vystoupil na pódiu a zaspíval Vaškovu vlastní skladbu jako poděkování jak Voxelovi, tak všem dobrodruhům, kteří svou návštěvou podpořili projekt Slabikář. Nakonec se na Slabikář vybralo 22 650 korun. Nadace Via a nadace Karla Janečka podpoří projekt dalšími 20 tisíci korun na nákup slabikářů a učebnic českého jazyka. V květnu je pak dostanou české děti na Ukrajině a v Srbsku. Od konce ledna se rozběhly v kopřivnických mateřských školách castingy, kde se začala hledat letošní Mini Cooper Star. Do soutěžní přehlídky zpěváků předškolního věku se zapojil rekordní počet školek, a to celkově 7, včetně místních částí. Loni se jich zapojilo o 2 méně. V kopřivnickém kinosále se následně představila finálová 30 dětí, rozdělených do 3 kategorií dle věku. Většina zpívala za doprovodu klavíru či kytary. Jednotlivé kategorie byly po ukončení a vyhodnocení porotou uzavřeny a 3 nejlepší zpěváčci obdrželi diplomy a dárky. Drobné odměny si pak odnesli všichni soutěžící. Okolo 5 hodiny odpoledne byla vyhlášena letošní Mini Cooper Star. Vybíralo se z výherců jednotlivých kategorií, tedy mezi Amálií Brisudovou, Albínkou Mikalovou a Danielou Friedlovou. Nejvíce porotce zaujala 5letá Albínka Mikalová, která vystoupila za doprovodu své maminky. To mě mamka učila a ještě jsem to pouštěla v rádiu. Budeš ještě dále zpívat? Mhm. A co tě nejvíc baví zpívat? To volala. Pouštíte si třeba nějakou desku nebo sami zpíváte si s klavírem? Sami zpíváme. Máte nějaký hudební nástroj doma? No, já mám flétnu, ale už se někam ztratila a mamka hraje na kytaru. Zatímco jméno Mini Cooper Star je již známo, letošní Cooper Star se teprve hledá. Ve čtvrtek 15. února byly v Domě dětí a mládeže ukončeny castingy a semifinále se uskuteční 28. února. A do finálového kola se dostane 10 nejlepších, které představíme v našem vysílání. Diváci následně rozhodnou svým hlasováním, kdo se bude letos pyšnit titulem Cooper Star. V porotě například usedne i Michal Studík, baskytarista z kapely Miraj. Ve finálovém večeru se představí i vítězka Mini Cooper Star jako host, pravděpodobně s písničkou Dravci, se kterou soutěž vyhrála. Děkuji tady všem.
Hned na několika místech se ve středu večer rozezněly valentýnské koncerty. Například ve Vile Machu se s romantickým repertoárem představila Ellen Fischerová, pianistka a zpěvačka českého původu. Hudbě se věnuje od dětství, nyní vystupuje střídavě v České republice a v Itálii. V Miláně se jí podařilo spolupracovat s významnými italskými hudebníky a básníky. Kromě hudby se věnuje i herectví a modelingu. Také aktivně pomáhala krizovému centru Nomia, pro které připravuje v letošním roce klavírní vystoupení. Ellen preferuje moderní hudbu a nyní pracuje na své první desce.